Takže zdravím všechny, já jsem Lukas Střelec a vítejte mého prvního videa. Tohle je teda začátek mé série Clash of Clans. Můžu teda vám ukázat, tady máme náš klan Czech Builders. Je tady teda Anonym a takovýhle. A hlavně tady je Síček, který je lídr tohoto klanu. Tenhle klan byl založen 6.6. A tady vám můžu ukázat náš War. Píše. A teda už je asi vyhraná, končí nám za 11 hodin, takže někdy ráno. A tady jsou moje útoky. Takže já vám můžu ukázat tady moje útoky. Tak zrychlíme si to. Tady to teda bylo, tady jsem se přehodil tím healem, protože já jsem si omylem vyklik, ale stejně potom jsem to dal na 100, tady to jsou síčkovi wizardi, si můžete všimnout. A takže tenhle byl povedený. Potom jsem tam dával ještě jeden útok, ale ten už si nebudem pouštět, protože ten se mi tolik ani nepoved, ale dal jsem ho na 2 hvězdy a on tam ani není, protože ještě potom někdo útočil po mně. Takže napíšem, aby pozdravili do videa. Raf. Do videa. Tak. Takže teď útok si nemůžeme dát, protože se nám ještě dělá 9 balonů, protože je tady nějaká balon zoom event, který když vyhráte 10 výher nejméně s 9 balónama, tak dostanete 100 gemů, je to teda ještě 3 dny a 15 hodin. Juicík zdraví, Síček zdraví. A to je asi zatím všechno, podíváme se tady na Síčka. Takže Síček má dobrou vesnici, ještě se podíváme na jeho builder hall. To je taky dobrá. A je to teda Town Hall 4, teda builder hall 4, má Archer Tower 2 a 3, má teda Clock Tower a má i guard post, takže je celkem dobrý. Podíváme se na Juicíka, nebo jak se to... Ne, na Juicíka, ten je taky Town Hall 4, ale má teda Baby Dragony, ale je maličko víc uspěchaný podle mě, ale chce si to takhle hrát, tak ať si to takhle hraje. No a tady v tom klanu je teda lídr Síček, to už jsem říkal. A jestli máte víc, nebo jestli máte 1200 trofejí, tak se sem k nám nezapomeňte připojit. Je nás tady zatím 45, ale pokud budou mít zájem i lepší lidi, tak budeme postupně kikovat ty horší. A takže asi takhle si myslím, že tohle by pro mé začáteční video mohlo stačit. A já se s váma loučím a čus.